Kolik jich chceš ještě udělat? Co já vím, takových 20, ne? No to myslíš, že jich přijede tolik? No a když ne, tak budeš mít jeden náhradní, kdyby se z noci počurával. Počurával, jo? No? Ne, pojď, ne, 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 co bebneš? Hraju si. Chlapci! Viděl jsem ty dva. Dole, v starý pile. Jsou tam? Nikoho jsem neviděl. Ten nebudeš nás krejt. Ruce za hlavou. Nebo nech mě spát. Na břicho a ruce od sebe. Tak rychle. No? Au! Co chcete, já se nic neprovedu. Váďo. Kindle. No. Chytli jsme je. Máte tu telefon? No mám, ale nefunguje. A odkud můžu volat? Běž na polesí. Jo. Vem si moje kolo! Dagu! Dagu! Zpátky slyšíš? Promiňte, potřeboval bych si zavolat do Tachova, nutně. Tak pojďte. Dagu k noze. Tak jdeme. Dělej. Tak nahoru, pánové. Dneska jedete první třídou. Pár dní tu ještě musíte vydržet, než sem pošlem četu. A chystejte se. Zase vám začne vojna.